vykvetly květy u paty hor. Lidi je sbírají a nevědí proč. Ale to nevadí, má lásko. Příští rok zase vykvetou. Podle některých jsem kriminálník, zvláště když udělám tady tohleto. Děkuji, moc děkuji. To je objektem trestného činu. Objektem trestného činu je zájem státu na neoprávněném a nekontrolovatelném nakládání s psychotropními a omamnými látkami. Člověk je v podstatě takové konopí. Konopí možná je vlastně člověk. Čtyři lidé, čtyři osudy. Čtyři příběhy těch, kteří se rozhodli vydat svojí vlastní cestou. Navzdory zákazům, navzdory systému. Tady máš pro roztroušenou sklerózu řešení. Umění alchymie vždy pomáhalo lidem udržet kontinuitu lidského ducha ve všech nesvobodných časech. Díky tomu, že společnost je dnes ovládána strachem a uměle vyvolávanými předsudky, byli tito lidé nuceni jít až na hranu zákona a svůj lék, tedy konopí, schánět nejrůznějšími pokoutními způsoby. Takže jestli si někdo myslí, že individuálně by snad on sám se mohl starat o svoje zdraví, tak se možná dozví, že se opět zmýlil. Zničili to, zničili to. My jsme policie, která má zákon jako alfu a omegu svého počínání. A my budeme dělat to, co nám ten zákon říká. Vždycky přece lidstvo uznávalo dary přírody, dary země, jako dary, které jsou jeho. Přece mu to nikdo nemůže zakazovat a pak mu to prodává. Komukoliv, cokoliv, za cokoliv. To je zvrhlost.